Pořádnou dávku štěstí musíte mít, abyste ve výběhu v pražské zoologické zahradě zahlédli nově narozené mládě vzácné pandy červené. To mládě se narodilo 2. července a teprve teď v posledních dnech se začíná rozkoukávat a pohybovat se v tomto venkovním výběhu. Panda červená se chová v pražské zoo už od roku 1955. Na první odchované mládě se ale čekalo téměř 60 let. První mládě se nám tedy podařilo odchovat až v roce 2012 a bylo to mládě Pata, který je současně otcem teď i tohoto nového mláděte, které se narodilo 2. července, takže toto je tedy druhé odchované mládě v historii Zoo Praha. Pro chovatele bylo nově narozené mládě velkým překvapením. Samec Pat jevil o mladou samici Vilmu, kterou loni získala zoo ze Švédska, zájem. Ale klasický vláček, kdy samec pandy pronásleduje samici krok za krokem, pozorovali chovatelé jen jednou. Panda červená je ohrožený druh, takže každé odchované mládě je úspěchem pro zoologickou zahradu. Současně je panda červená choulostivý druh a je to sezónní zvíře a když se všechno nepovede tak, jak má během jedné říje, tak se musí čekat na úspěch na to mládě potom další rok. Pandy červené jsou vysokohorská zvířata původem z Himaláje a v přírodě žije už jen asi 20 000 jedinců tohoto ohroženého druhu. Lukáš Kubat, Televize Praha.